Kundy z nudy. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho oblíbeného podcastu Kundy z nudy. Já jsem Kej. Já jsem Hádě, která neumí tleskat. Starting strong. My jsme hlavně u fé krávy a my už jsme spolu asi 2 hodiny. A jsme si tak usilovně povídali, že já už jsem úplně vyflusaná. Yes. Já jsem úplně vyfluvená. Ale udělali jsme krásnou čepici, which is great. Musíme nahrát 2 díly podcast, já už teď skoro nemůžu mluvit. Udělali jsme krásnou čepici, protože my jsme dneska, stala se chyba na mý straně. Já jsem si nenapsala, že dneska v ateliéru je moje kolegyně. Když jsme tam dorazili s kafíčkem v ruce a kouká na mě kámoška jako já tady dneska fotím. Takže dneska jsme museli se přesunout ke mně domů. Možná občas uslyšíte mě okat moji kočku, která vám přijde vysvětlit, jak ji nekrmíme, jak se o ní nestaráme a tak. Ale každopádně stala se menší změna, že jsme se přesunuli ke mně domů a Hádě si tady rovnou půjčila můj pletací mlýnek a naučila se na něm dělat čepice. Takže my jsme teď 2 hodiny dělali čepici. Je moc krásná ta čepice. A já jsem právě zjistila, že mám fakt odpornou díru na ponožce a teď mě to bude celou dobu stresovat, protože už o ní vím. Chceš půjčit jiný ponožky? To je dobrý. Abys byla v klidu. Prostě mám díru na ponožce. To znamená, že musím vyhodit ty ponožky a potřebuju nový ponožky. Já mám víc ponožek samozřejmě, ale... Pro vás dneska máme velice nečekaný speciál. Protože já bych vám potřebovala něco říct. A na to se bude navazovat takovýho povídání, že z toho uděláme speciál. A veškerý komentáře a ty věci, co děláme klasicky, a že mám spoustu her, o kterých chci mluvit, a seriály musíme probrat takhle, tak budou až v příštím dílu. Ale hele, měli jsme komentář, že psal někdo, že má radši ty speciály, než ty naše klasický. A teď se nám ty speciály zase množí, takže budou asi hodně. Jo, a tak nám pište nápady, o čem byste třeba chtěli, aby jsme mluvili. My asi úplně nezvládneme vymýšlet speciály sami. Když se stanou, tak se stanou. A já mám třeba do příštího dílu, to nebude speciál, ale mám tam třeba dlouhatánský strašně zajímavý komentář od jednoho našeho posluchače, Brandyho, zase. To je z těch věrných, máme 2 takový hodně věrný, tak to je jeden z nich. A který chci rozebrat a který to nám skoro dalo podnět jako na jeden celý díl, tak pak se dohodneme, jestli třeba o tom chceme mluvit víc. Ale dnešní speciál bude na téma tranzice, transgender a tak dál. Protože já už poslední 2 díly tak jako skoktám a trochu se zalikám, když mám mluvit o Čajovi, o kterém tady všichni víte, že je můj manžel, protože on už to nějakou dobu není Čaj. No totiž z Čaje je momentálně moje žena, už to není můj muž, to moje žena. Teď si říká Lin. My jsme přemýšleli, jakou přezdívku by měla mít, ne? Protože do teďka to jako byl Čaj. A přezdívku a kámoška vymyslela, že by to mohla být Mača. To je skvělý. A mi to přijde fantastické, protože mám fakt ráda Maču. Ale ano, takže mně se stala taková věc, že už nemám ženu, teda že už nemám muže, ale že mám ženu. Takže teď už nebudu říkat Čaj, ale budu říkat Lin. Jo, prosím vás, Lin je v pohodě, že si o tom tady budeme povídat a že o tom uslyšíte. To je asi potřeba hnedka na úvod říct. Je to velice consensual. Předešli nějakým nedorozuměním. Shodou okolností tady dneska Lin, s námi, není to s náma v podcastu, a sedí tady v jiném pokoji a barví si figurky, protože bychom se museli nakvartírovat sem. Nahrát podcast, protože někdo si nenapsal, že ateliér je dneska occupied. Takže ano, Lin je s tím úplně v pohodě. A tak jo, kde začít? Hej, kámo, to je to mnohem větší nálož, než jsem si myslela. Protože jako člověk je tomu takový otevřený, nemá s tím jako problém, říká si, že to je v pohodě, dokud se ho to jako netýká. A já s tím nemám problém vůbec, ale musím uznat, že jako srovnat si to, stotožnit se s tím, přebrat si to v té hlavě, je hustý. Je to jako actually fakt dost hustý. Docela jsem překvapila sama sebe, jak moc nejsem open-minded. Jsem myslela, že jsem jako víc open-minded. Asi nejsem, nebo já nevím. Ale jako nebudu vám lhát, je to proces. Je to boj, je to proces. Vypořádávám se s tím hodně na terapiích. Pracujeme spolu s Lin samozřejmě na komunikaci, co nám síly stačí. A jestli jste měli pocit,
že jsme do teďka málo hejtili Rowlingovou. Tak teď to přijde. Možná i můj velký anger, který byl v našem skotském Edinburgh díle, se vám teď i trochu víc vysvětlí, že jako můj hate k Rowlingový vzrostl ještě o dalších 100%. Protože teď už jsem taková jako... Já už prostě ty transpráva teď jako za ně musím bojovat, co mi síly stačí. A vlastně ty vole, jak to mám strašně moc co říct, mám k tomu strašně moc pocitů, ale zase nechci mluvit jenom já. No já jsem zrovna přemýšlela nad tím, že jsi stěžovala, že jsi vymluvená a tohle bude hodně téma spíš pro tebe, takže Hele, jsi moc nepomohla. Já ani nechci tak mluvit o té své osobní zkušenosti, protože já nevím, to je i takový hodně personal, že jo. Spíš jako jsem vám chtěla říct, co mně se stalo, abyste počítali s tím, že od teďka už nebudu mluvit o tom, že mám muže jménem Čaj, ale že mám prostě ženu jménem Lynn. Mimochodem, pokud vás k tomuhle tématu něco bude zajímat, tak to klidně pište, protože já jsem velice otevřená o tom mluvit a vím, že Lynn je velice otevřená o tom to jako sdílet. Takže můžeme na spoustu věcí v tomhle ohledu odpovědět. Ale kámo, já jsem tak nasraná zase na ten náš stát. Tak nasraná. Protože oni nás rozvedou. Jako v momentě, kdy ona změní oficiálně své pohlaví, bude mít F-ko v občance, tak nám prostě zanikne naše manželství. No, je to demence, tohleto, jako není to úplně dobře pořešený v tuhle chvíli. Já to jako aktuálně nevím, jestli se ohledně toho něco řeší nebo neřeší, ale no. No, oni teď je to relativně čerstvý, ale prošlo nějak, že bude muset uznávat každý stát v Evropské unii, tak zase můžeme se zase znova pochválit, že v té Evropské unii jsme, protože to je docela blessing. Takže když máš manželství, same-sex manželství z jiného státu, kde to má opravdu ty plný práva, tak to ve všech státech EU budou muset uznávat. No, jako já se trošku obávám, že takhle, jako tohle nařízení na papíře vypadá moc hezky, samozřejmě, ale to jako reálně to znamená, že ty členské státy, které tohle nemají aktuálně v platnosti, budou muset pořešit legislativu. A to se může táhnout ještě dlouho. Já k tomu vím relativně kulový, se přiznám. No já jsem taky četla jenom, že se toho nařízení jako schválilo, jinak jsem si k tomu nehledala nic podrobnějšího, takže... No mě právě mě k tomu i Lynn říkala, že jako toho je k tomu víc, že to není takhle jednoduchý, že to není takhle pozitivní celý, ale když mi to říkala, tak z druhé strany mě tahal za triko Albert a zrovna po mně něco chtěl a teď na mě jako mluvili ty dva a já jsem byla úplně jako povíš mi to pak někdy a hádejte, co pak někdy se nestalo. Mně jako první, co mě k tomu přesně napadá, je, že přesně na papíře moc hezký. Dobře, jako vezmeš se ve státě, který tuhle tu možnost má, který to umožňuje, který prostě není 100 let za opicama. A super, jenomže pak se vrátíš do toho svého státu a tam jako narážíš na problém, protože ten tvůj domovský stát, tady u nás teďka Česká republika, nemá pro tenhle případ uspůsobenou legislativu. Yep. Jo, takže máš možná manželství na papíře platný, ale ten stát, i když je třeba jako teda Evropskou unii nějakým způsobem jako přitlačený ke zdi, aby to manželství uznal jako manželství, tak on ale prostě ty zákony na to nemáme, jo, není tam ta právní úprava tak, jak by měla být. Tudíž to jsou věci, které se budou muset předělávat. A současná vláda to nepředělá. Ne. Jo, takže jako je to super, považuji to za velký krok kupředu, ale kulhá to na tom, že všechny členské státy EU by teda na tohle konto měly prostě přizpůsobit legislativu tomu, že teda takovýhle nařízení existuje. A v tom vidím kámen úrazu ze svého laického pohledu. Možná je to jako jinak, možná je to složitější, možná je to jednodušší, nevím, nejsem právník, ale je to první, co mě k tomu napadá, že jako well, that's nice, but. No. Prostě jsem taková nasraná, protože my jsme se doma vzali. A jo, já jsem vždycky mluvila o tom, že si chci vzít znova, protože mě strašně bavilo se vdávat, ale to jsem teda nečekala, že to bude takhle jako divno komplikovaný. No, my už jsme přemýšleli, do kterého státu se pojedeme vzít znova. Už jsem se vás ptala, že jo, tebe a Ara už jsem se ptala, kam s náma pojedete, až se budeme chtít znova vzít. Tak jsme říkali, že půjdeme do Švédska. Švédsko je cool. Mohlo být hezký docela. Ale nevím tohle, jak ještě vymyslíme. Jako co je důležitý, tak je, že to teda si zjišťovala Lynn a potvrdila mi to i Are, že
by neměla přijít o žádný práva na našeho syna. To by neměla, no. To by neměla. To by mělo být jako v pohodě. V tomhle směru už to snad jako ano. funguje nějak normálně. A já teda přemýšlím, jako jestli mu baba muset předělat rodnej list. No já asi jo. Vlastně já vůbec nevím, co se teď bude dít s mým životem. Ale nejhorší jako je, že tohle ti ani nikdo neřekne, protože to lidi na úřadech to taky neví, že jo. No to je hrozně vtipný, protože tam prostě musíš jít po zkušenostech jako jiných lidí, kteří už se tohle tím prošli a nějakým způsobem to s ohledem na ty děti řešili nebo řešej. Ale jakoby ano, pokud v podstatě jako Lynn si změní pohlaví, ergo si nějakým způsobem do nějaký míry mění identitu, mění si doklady, tak ten člověk, jako, který je uvedený v tom rodném listě, právně neexistuje, že jo? Takže tam jako z právního hlediska asi bude potřeba to nějak řešit. Reálně nevím jak, jako říkám, naše legislativa na to absolutně není připravená. Měla by na to být kurva připravená v dnešní době, ale it is what it is, no. No, to je hrozně zajímavý, ne? Protože Lynn třeba byla na matrice už si změnit jméno. A ono je to komplikovaný, když už seš ženatý, vdaná bez sňatku. Tak je to trošku komplikovanější s tím příjmením. A oni to tam tak jako vymýšleli s tou matrikářkou. A ta matrikářka jí říkala, hele, vy jste ale první, koho já tady řeším, kdo si chce z tohohle důvodu takhle změnit jméno a už je ve sňatku. Že jako povětšinou to tam chodí řešit mladí lidi, kteří s tímhle ještě jako nebojujou, ale ona, že je jako první, kdo to tam řeší, kdo je ve sňatku. Nebo aspoň tady ta paní matrikářka, že jí zažila jako první, kdo to takhle řeší. A co je na tom zajímavý a opět strašně debilní, ale strašně debilní, tak je, že když si Lynn bude chtít změnit příjmení, ona si momentálně změnila jméno, protože to je ta jednodušší varianta, takže je to Lynn Povolný. A kdyby chtěla být povolná, tak to nemůže. Jediný, co by mohla, dokud nebude jako oficiálně teda, že prostě si nemůže to příjmení změnit. A když by chtěla jít do toho neutrálního, což by bylo povolných v našem případě, tak pokud ona si změní příjmení, tak musím i já a Bert. Jasně. Takže proto ona to neudělala. Protože by to vlastně byl voser i pro mě, i pro Berta. Jasně. Co je zajímavý, ale to mi teda přijde super, tak je, že pokud je dítěti 12 a víc, tak už potřebuješ i souhlas od toho dítěte. Což je to ale fajn, že se to zohledňuje. Ano, protože nějaký prostě consent od dětí je něco, s čím já hodně souhlasím, takže to mi přijde super. Ale protože já jsem říkala, abych neměla problém si asi změnit příjmení na Povolných. Mě by to nevadilo a Bertovi to bude úplně uprdele, že jo. Ale já jsem jmenuji Povolná Vrátná. Jako to je tak dobrý jméno. To je tak dobrý jméno, já ho prostě já o něj nechci přijít. I přesto, že bych nejradši to Vrátná poslala do hajzlu, protože bych odřízla jako svojí mámu a všechny vzpomínky na svoji rodinu. Neudělám to, protože kurva Povolná Vrátná je nejvíc vtipný jméno ever a já si ho chci nechat. Takže já se teda příjmení měnit nebudu. Bude to časem, to bude Lynn Povolná, až se to změní definitivně a já prostě zůstávám Povolná Vrátná. To by nikdo neveme. Fair enough. Prostě budou se mi smát lidi na úřadech. Nadále. Mě to baví. Já to mám ráda. Ale je to extrémně nepříjemný, že vlastně od toho momentu, kdy jsem jako přišla, tak narážíme na jeden klacek pod nohama za druhým. A jako hele, ty za to můžeš strašně moc bojovat a lobovat, když se ti to netýká a být brutální zastánce těch queer a menšin a těch trans menšin a takhle. A když se ti to pak začne týkat, to je tak jiný. Je to úplně jiný, no, jasně. Tak strašně jiný. Je to jako nedovedu představit, ale dává to smysl, že v tu chvíli to je úplně jako jiná zkušenost, že jo. A ty Tomáš by byl hezká ženská, teda. To víme, jak by vypadal Tomáš jako ženská, protože víme, jak vypadá tvoje dcera. To je totiž malý Tomáš. Yep. No, co dovedeš si to představit, že by... Hele, jakoby, my jsme na to téma nějak doma narazili a byli jsme oba takový, jako, no, tak jako co by se změnilo? Nic prostě, no, tak jako furt bys tady doma dělal stejný bordel. Kámo, ale to je, hej, to je přesně, to já jsem i říkala, jako, já jsem tak nasraná, že ty si zažiješ tu, ono je to teda hrozně nefér to takhle říct, ale jsem to spíš ve srandě, ne? A to je tak hrozně nefér, ona si zažije bejt ženská, ale jako
deluxe edice. Protože jako, když si takhle změníte pohlaví, že jo, tak ono už k tomu jako nepřibere takový ty věci, který my ženský, s kterýma celý život bojujeme, jo, to, v čem jsme vychovávaný, jaký nátlak na nás byl prostě těch 34 let, co my jsme na světě jako vyvíjené a všechny ty věci, co nás naučily naše matky, protože jsme přece ty holčičky, že jo, to ona už nikdy mít nebude. Ona nadále může být totální prase prostě. Jo, protože já už jí to samozřejmě vyčítat nebudu, že jo. Ona nadále může mít takový ten úplně prostě mozek ve stylu, kde je ten kečup v té lednici. Akorát k tomu prostě bude mít kozy a to, ty vole, a make-up, jo. Prostě, že to vlastně jako není vůbec fair, že bude mít jenom tadyhle tu jako část toho. Ne, nebude to mít lehký, ani trochu, je trans. Už teď hodně vnímám ty pohledy na ulici. Protože, ježišmarja, pojďme si to říct na rovinu, jo, je teda jako nějaký came out prostě proběh 3 měsíce zpátky a momentálně prostě ještě nemá ani hormony, tak je to takový, je to velká ramenatá divno paní, co vlastně vypadá docela v poho, ale zároveň je to prostě furt někdo, kdo se narodil jako muž a ještě úplně nepřišla na nějaký svůj styl a tak nemá úplně žádný jako v oblečení, co by se nakoupila. Momentálně to vypadá tak, že krade všechno oblečení mě, samozřejmě, že jo. Tak když si chce koupit nějaký hezký ženský oblečení, tak nemá moc nárok, protože prostě vysoká, velký ramena, že jo. Já jsem jí třeba zkoušela počovat nějaký kalhoty a teď já jako, že jo, všechny ty kalhoty nosím do pasu. A ona si je tak vytáhla jako mezi pupík a jako prostě někam pod pupík a prostě víš, už se nenatáhla. Prostě 1,90 m, že jo. Jasně, no. Ty oblečky v téhle velikosti dámský se úplně moc nevyrábějí. A co vůbec nemluvím po botách. Jako sežeň si nějaký hezký holčičí boty ve velikosti 47, no. Jako ne, no. Takže ty pohledy těch lidí vnímám hodně a myslím si, že no, už jsme to řekli rodičům. Teda, tak no to bylo úplně debilní, nebo debilní to nebylo, ale hrozně se to nepovedlo v tom ohledu, že my jsme plánovali, že přivezeme Berta k ním, že ho tam zase odvezeme, že oni se ho budou brát a prostě předáme Bertíka, nějak se tam všichni sedneme v klidu a tak jako se to řekne, že jo. Jenže moje auto řeklo ne. Moje auto řeklo hlásím chybu. A teď my jsme jako s autem, který hlásí chybu, nechtěli jet prostě 2,5 hodiny rozumím, tam, 2,5 hodiny ještě s dítětem, ještě v tomhle počasí, že jo, venku prostě sníh, marast, hnus a bída. Takže jsme prostě říkali, OK, tak jakoby, co budeme dělat, no a ve výsledku se nabídli ty rodiče, že si pro něj přijedou. Že táta, takže děda, že zdrhne z práce, sjedou do Prahy, vezmou si dítě a pojedou. No a takže to bylo takový, to předáváme dítě, oni musí rychle zpátky, protože on má furt jako pohotovost, že jo, takže nemůže se tady prostě nějak zdržovat. Teď do toho tady pobíhal Bertík, byl takový jako báby, děda, prostě tohleto. Totální madness. A takhle jako mimo jiné mezi dveřma prostě Lin řekla, jo a mimochodem, já jsem teď ženská. Bylo to takový jako hrozně, víš, neměli jsme ten klid na to si sednout a v klidu to s nimi probrat, ale ona to tak strašně moc jim chtěla říct. No, jasně, rozumím, no. Když to v sobě jako drží, že a takhle, že už to prostě jako fakt za sebe chtěla dostat. No v jednu chvíli jsem jí našla, jak v koupelně to řeší s mámou, že ta si tam nějak šla umýt ruce a Bert byl zrovna s dědou, takže to jsem tam k tomu přišla, když to říkala mámě a ta teda byla úplně výstavní. Jako ta reakce byla naprosto fantastická, to tak jako na ní koukala a říkala, jo, no, tak to asi proč ne? Vy máte jako výhodu, že bydlíte v Praze, že tady úplně nedostaneš moc bídu a vypadala, že to vlastně jako takhle. Specificky, když jí Lin říkala, že si změnila jméno, tak už na ní bylo vidět, že jí jihnou oči, že jako je z toho prostě v prdeli. No, že, jasně, protože to jako to už... To je obrovský pro tu mámu. Je to velký a hlavně jako už to je nějaký konkrétní úkon, který se děje. Už to není jenom, hele, cítím se nebo v vozovkách jenom, hele, cítím se nějak, budu to řešit, ale už tady dělám nějaký kroky. Yep. A v tu chvíli to získává úplně nový rozměr, že jo? No ona už mluvila o těch hormonech a tak, že jo, s ní, takže to bylo takový jako prostě, aha, well, this is happening. Bylo to jako viděla jsem na ní, že jí to zasáhlo jak děs. Viděla jsem to na ní, ale naprosto uchvatný mi přišlo, že tak jako zatla zuby, usmívala se na ní a říkala, jo, v pohodě, tak teď se vlastně nic nemění. Jako
To byla reakce úplně 10 z 10, fakt jako neuvěřitelně dobrá máma, podle mě, neuvěřitelně dobrá reakce, myslím si, že strašně moc super. No a když odcházeli, tak já jsem třeba říkala, no tak super, no tak ona to řekne tomu tátovi, že jo. Ale říká, no já jsem to jako tátovi řekla, když já jsem se právě někde zrovna se bavila s tou mámou a říkala, že on se jí právě zeptal, proč se maluješ, protože ona už jim přišla otevřít jako namalovaná, aby to bylo jako, aby se to trošku jako naznačilo, co se tady jako děje a tak. A ona mu to řekla a ten prej teda jako docela protáh v obliči a nic jako neřek a ten to nesete, ale my jsme věděli, že to ponese mnohem hůř. Věděli jsme to. Obecně si trošičku myslím, že jako zejména v momentě, kdy jde jako o otce se synem, který a syn prostě říká, hele vlastně jako se cítím jinak, cítím se jako ženská, budu podnikat kroky pro to, abych prostě tady si změnila jméno, pohlaví, všechno. Tak asi specificky pro toho tátu to musí být jako No já jsem docela ťavka, no. Já jsem říkala, hele, má toho Berta teď, s tím může prostě přesně opravovat auta nebo hrát fotbal, já nevím, co se tak jako prostě musí, když máš penis. Takže tam si myslím, že je super, že on má takovou jako druhou šanci propsat svůj manly jako vzor. On bude teda hrozně trpět, až my budeme benevolentní vůči Bertovi ve stylu chceš se lakovat, nechce, no tak klidně, nebo tak, víš, že si myslím, že to taky ponese blbě, že i z toho Berta teda tady vychováváme, jako nevím, jako uvidíme, jak tohle to půjde, ale zase... Ale tak zase jako myslím si, že do nějaký míry prostě je dobrý, že oni teda jako pak zase rychle odjeli a mají nějakou možnost si to zpracovat sami. Já jsem si pak ještě dlouze psala s tou Věrou. No. Já jsem si, oni když odjeli, tak já jsem hnedka sedla na WhatsApp, protože prostě takhle to nemělo proběhnout. Jo, jako fakt já jsem k tomu chtěla hodně věcí říct a tak. Ale tak jsem si sedla ještě na WhatsApp a začala jsem se s ní o tom dlouho sáhle psát a ona měla nějaký dotazy, psala k tomu nějaký docela rozumný věci. Já jsem jí právě říkala, hele, je úplně v pohodě, když vás to zasáhne, když toho budete v hajzlu, prostě já s tím taky bojuju, jako není to vůbec lehký, je to prostě nápor jako děs. Ale ona fakt vypadala, že to bere v pohodě. I se mě jako ptala, jestli já jako budu v pohodě, jestli jako nepotřebuju chlapa, tak jsem byla taková jako nah, I'm good. Je to jako pohodě. Tady jako, kdo tady zacházel s kladivem a s vrtačkama v tomhle bytě, jsem byla vždycky já a prostě holky mi přišly stejně vždycky hezčí, a lepší, takže pohodě. A že měla i starost o mě, víš, jako abych z toho nebyla špatná. No a takže jsme si psali, to vzala krásně a pak si mi říkala, hele, tak to zkus nějak prostě vyložit tomu Pepovi, on vypadal, že to teda chudák vzal jako mnohem hůř a ona říká, no, protože oni jeli zpátky do toho Hradce a ona říká, no já teď jenom slyším, jak hrozně vzdychá za volantem. Má taková, ježíš, chudák, on z toho bude hrozně špatnej. Ale já si myslím, že to veme, ale myslím si, že jediný, co je pro něj, je potřeba mnohem víc času na to zpracování. No, já si to myslím taky, že prostě si to potřebuje nějak jako prožít a zpracovat a tak. Já si myslím, že on to taky veme ve výsledku, akorát na to bude potřebovat prostě mnohem víc času, ale dá to. Což si myslím, že pro Liny je teda taky velký dobrý, že jako ty rodiče, hele, ona se chudák bála, že jí zavrhnou, že nám prostě řeknou, no my už si Berta brát nebudeme, my už s váma nechci mít nic společného, jo, jakože bála se těch nejhorších možných outcomeů, což dává perfektní smysl. Ale nic z toho se nestalo, myslím si, že to dopadlo jako velmi dobře. No, tak to je super. Vlastně ve výsledku, kdo jí nejvíc tady bojkotuje, jsem já. Ne, není to, že jí bojkotuju, ale tak měla jsem nějaký struggle s tím, no, měla jsem nějaký boj s tím, a ještě ho teda máma dlouho mít budu. Dovedu si představit, že to je běh na dlouhou trať, ale co si myslím, že je důležitý, je hodně o tom mluvit. Tak ta komunikace je základ, že jo, prostě je to jako... Samozřejmě párová terapie, že jo, teď zase v lednu půjdem, protože to je prostě taková věc, kterou si spolu musíte vyřešit ideálně přes nějakého toho mediátora, nebo musíme vyřešit přes nějakého toho mediátora a moje terapie, kde já zase pracuji na sobě, abych ty věci lépe zvládala a brala. Takže pracujeme na tom usilovně a mám teď ženu, no. Je to jak to je. Gratuluju. No já jsem si říkala, že bychom tenhle ten díl mohli spojit rovnou protože taky gender issue, že jsme to mohli spojit rovnou s nebinárním tématem, protože s náma dneska měli být Are. Nestalo se. Že toho mají hodně nad hlavou, což zpráva pro vás všechny people pleasers, když se vám do něčeho nechce, protože toho máte dost, tak se na to vyserte. Fair. Je to naprosto v pořádku, ničemu to nevadí.
A takže dneska tady není, takže jsem si říkala, že vezmeme díl o trans, ale na druhou stranu si říkám, že ono jako co víc o tom asi chceme řešit, ty vole. Já jsem asi řekla všechno, co jsem chtěla říct. Já jsem vám prostě hlavně chtěla říct, že mám teď ženu. Protože to je něco, protože já od teď, když budu mluvit o svém partnerovi, o svý partnerce, což dělám často v tom podcastu, tak už se nechci přesně tady zakoktávat. No jasný. Já jsem totiž poslouchala ten díl z toho Skotska a přesně jsem říkala, jako, já jsem tam říkala, jak jsem nakupovala v tom queer knihkupectví, říkala jsem, a nejsou všechny ty knížky pro mě. A teď jsem jako chtěla říct, 4 jsou pro Lin, pro moji ženu. A teď bylo úplně slyšet, jak to mám ty prodlevy, jak mi to v té hlavě šrotuje, abych to řekla nějak inteligentně. A jak tam říkám něco jako 4 jsou domů. Takže mě to už jako nebavilo to v sobě držet a chtěla jsem to říct nahlas. Protože mi to už hrozně blokovalo mozek. Můj už tak nefunkční mozek. No, takhle, jestli k tomuhle máte nějaký dotazy, tak nám je pište. Já vám na ně hrozně ráda zodpovím. A říkám si, že vzhledem k tomu, že to nakonec bylo kratší, než jsme si mysleli, tak pojďme si rozebrat jeden ten specifický komentář, který mi přišel hrozně zajímavý. A na jehož téma se určitě ještě rozpovídáme. A je to komentář od Prendyho, který já tady usilovně hledám. Takže hádě bav lidi zatím, jo? Jak? Já Neumím, já jsem tady jako druhý housle. Udělej trik se špičatým kloboukem. Ten takyž z toho podcastu všichni uvidějí. Mně se nenačítá YouTube studio. Ne, tak tyjo, bav lidi. Hele, já mám za sebou první služebku ever a bylo to vlastně hrozně super. Já jsem to byla hrozně nervózní a bylo to skvělé. No jo, a přivezla jsi mi wafle. A ty vole, já jsem je sice chtěla ty wafle, ale včera jsem říkala, do prdele, dneska můj calorie count je v prdeli kvůli waflím. No, pravý amsterdamský s karamelem. Z letiště. Můj muž taky říkal, že jsou dobrý, taky jsem mu jedny přivezla. Ten komentář nemůžu najít. I'm so sorry. V pořádku, povídej, jak bylo v Amsterdamu, jak bylo v Amsterdamu, ty vole, protože, už jsem ho našla, protože v Amsterdamu hajzlové mají mají kafe Red Velvet. Já to chci taky. No, Starbucks tam má Red Velvet kafe a to bylo taky. Fakt moc dobrý. Hrozně teda sladký, já jsem si zapomněla říct, jak mi tam dají míň těch pumpiček, ale bylo to strašně dobrý. A bylo to přesně to, co jsem potřebovala večer. Já jsem se teda do Amsterdamu dostala fakt jenom asi na hodinku večer po práci, protože pracovní cesta samozřejmě většinu času jsem trávila v kanceláři, která je u letiště, takže úplně prostě v prdeli mimo daleko. Z hotelu jsem jela do centra 40 minut autobusem, ale i tak to bylo jako hezký, vánočně vyzdobený, světlíška, všechno super. Koupila jsem si sejra. To je můj největší prostě jako úspěch z celého Amsterdamu, přivezla jsem si sejra. Ty jsi je postavila na Instagramu a to byly příchutě, to vypadalo hrozně dobře. No mě to právě zaujalo, já jsem tam koupila jednu goudu s medem a s tymiánem, tu mám jako vánoční dárek teda domů. A pak jsem si tam pro sebe koupila, to je myslím taky gouda s bylinkama a s česnekem, mám ráda ty trošku ochucený sejry. A pak jsem tam viděla sejra, který je jako kokosovej. A pán říkal, že chutná opravdu jak kokos. A já jsem nad ním chvilku jako přemýšlela a pak jsem vyhodnotila, že ho prostě koupím. No a už se ho chutná? Ne. To strašně zajímá. Ale jsem strašně zvědavá na to, jak chutná kokosovej sejra prostě. To musí být hrozně zajímavé, ale to pak dej vědět. Jako. Bylo to určitě strašně divný a stálo to 15 €, takže to není úplně levnej sejra, ale prostě je to docela velký kolo. Tak. Já jsem přesně z toho Instagramu nepoznala, jestli jsou takový ty kola jak v odvozu. Ne, to bych nedovezla, ale má to průměr tak 10 čísel. Jo. A vysoký to je, nevím, 4-5 cm, prostě takový malý kompaktní kolečko sýra. A já jsem nechtěla kupovat krájenej, ono prostě, jako když už jsem v Amsterdamu, přivezu si tam kolo prostě. No jistě. Našla jsem komentář. No tak jo, hele. Výborně, zase přeskočíme na jiný téma, jo. Dobrý den, chaos na nožičkách, víte všichni, do čeho jdete, ale on je fakt strašně zajímavý a je obrovský, objemný, pojďme ho spolu rozebrat, protože mě přišel strašně dobrý. Píše nám Prendy. Zdravíme Prendyho. Že se těší na další díly, že speciály za něj jsou právě top, to byl Prendy, nám to psal, že jakoby že ho to baví mnohem víc poslouchat v různých issues, než o té kultuře. Ne, že my bychom byli nějak kulturní. No, moc ne. A je to v reakci na ten díl k tělu a píše právě k menstruaci. Mimo jiné. Bavit se o ní za mě úplně v pohodě. Nemám z toho žádný creepy crawlies, ale je to věc. Budou tam trošku chybky, jo. Já to budu číst na trochu česky. Ale je to věc, která je náročná pro všechny. My se často hádáme, když má žena PMS. Bývá hodně snapy.
a mě třeba chvíli trvá, než mě trkne, co se děje. Takže jako pro domácí použití bych uvítal zelenou a červenou stužku. Chápu, že je to mega těžký se s tímhle porovnat pro ženy, ale i pro to okolí je docela peklíčko, protože vlastně bydlíš s tak 2 až 4 různýma ženskýma podle cyklu, který mají úplně jinou osobnost, úplně jiný nálady a úplně jiný preference, jiný skoro všechno. Tak. Hele, my si to třeba doma říkáme. První, co mě napadá přesně, jako pásky, nemyslím si, že jsou nutný, tam je strašně důležitý ta komunikace. Jako za prvý teda, když zrovna prostě se nějak jako mineme v tom, že si Tomášovi nestěžil, že mám PMS a všechno mě sere, tak prostě jsou jako položený nějaký propriety na pračce v koupelně, jako prostě u toho, protože já teda jako pořád do nějaký míry používám tampony, protože já mám teda teďka menstruační houbičky, jsou skvělý, miluju, je to báječný, ale v momentě, kdy prostě to potřebujete vypláchnout a nemáte k dispozici samostatně oddělený záchod s umyvadlem, tak je to jako blbý. Takže já třeba radši do té práce používám ty tampony, protože tam prostě máme dámský záchody, jasně pohoda, jsou tam 2 nebo 3 záchody, ale společný umyvadlo pro všechno. Zkoušela jsi kalhotky už? Já se v tom necítím dobře. Mě to vadí. Mě to prostě vadí. Já nesnesu vložky a já vím, že ty kalhotky jsou jakoby savější a že to prostě je to, ale já si v tom přijdu jak v pleně a je mi to strašně nepříjemné. Ale já ti rozumím, já jsem jednou měla kalhotky na první den menstruace, protože jsem nemohla najít kalíšny. Něco se stalo, že jsem si vzala kalhotky. Já je totiž vždycky nosím až na ten dojezd. A jednou jsem si je vzala a taky mi to teda bylo hrozně nepříjemné. Jako takže to pro mě fakt není. Ale je to přesně o tom, že my si to jako doma řekneme. No. Já si většinou stěžuju, že je mi blbě, že mě bolí břicho, že vždycky něco a přesně prostě je to takový jako jo, no tak má přijet Irma. Typicky teďka vlastně minulý víkend jsem odjížděla na wellness chatu s partou holek, bylo to skvělý, báječný, úžasný v Orlických horách, ale přesně vlastně ve čtvrtek já jsem měla odjíždět jako řidič. A ve čtvrtek mi začalo být jako hrozně blbě, ale ne, že by mě bolelo břicho, prostě mi bylo blbě, byla jsem příšerně unavená, škrábalo mě v krku, fakt jsem byla úplně k hovnu. Tak jsem řešila, to se děje ale často před odjezdem na nějakou akci. Ale tak jsem teda řešila, jestli pojedu, jenomže zároveň jsem byla dedikovaný řidič pro 3 další holky. A teď jsem si říkala, ty vole, já když jim to zruším, oni se tam prostě nebudou mít jak dostat, tam to MHD jezdí úplně na piču. A pak jsem jako koukala do kalendáře a říkala jsem si, wait, my se tady blížíme, prostě za 2-3 dny to přijde, může to být tím. Takže jsem jako, jasně, nasadila jsem si nějaký preventam pro jistotu kvůli tomu, že jsem chrkla, ale přesně jsem právě Tomášovi říkala, když jsem mu psala, že nevím, jestli pojedu, tak jsem mu potom o pár minut později psala, jo, hele, tyjo, já mám asi PMS, prostě jsem unavená, pravděpodobně to je z toho. Ve čtvrtek jsem si šla lehnout prostě v 8 večer, spala jsem prostě 11 hodin a v pátek jsem se probudila úplně v topu. Jako úplně v pohodě. Přes víkend to přišlo, ale přesně to bylo o tom, že jako tomu partnerovi říkám, hele, něco je off, a když se doberu k tomu, co je off, že to zrovna odpovídá prostě fázi v měsíci, tak říkám, jo, jasně, no, tady Irma se blíží. Teď budu nesnesitelná týden. Kdo to nezná, ten termín, tak Irma se říká, když tě mají přijít krámy. Nevím, ty kluci to možná neznají. Možná, je to z IT Crowd, je to ze seriálu IT Crowd, On Irma's Visit. Je to hrozně vtipný díl, miluju ho. Mně se ještě líbí, že se říkalo, že si sedla prdelí do jahod. To je taky dobrý. No, ale prostě každopádně říkáme si komunikace, to máš, v majoritě případů prostě v 10 z 12 měsíců si je Tomáš vědom toho, že se tahle věc děje a že teda jako okolo mě má chodit po špičkách a házet po mě čokoládu z dálky. Kdyby si to chtěl někdo udělat fakt jako analyticky a fakt se v tom jako pořádně zorientovat, tak ono technicky vzato, hele, existují aplikace na trackování menzesu. My je všechny ženský používáme. Když si je stáhne nějaký chlap a bude si tam, a pokud má tvoje žena pravidelný cyklus a napíšeš si tam byť jenom 1 nebo 2 ty cykly, tak ono se ti to bude vypočítávat. A pak to bude hlásit, no. Takže pak se můžeš podívat do kalendáře. Jenom teda možná jako pro chlapa bude trochu divný, když mi pak budou chytrý hodinky nebo telefon hlásit, že za 2 dny mu začne perioda, jo, ale... No, tak, ale budete vědět, co se vám děje doma, že jo, když vám to ty hodinky nahlásí. Takže jako pokud to chceš mít fakt analytický, tak jako si stáhni ten kalendář, napiš si tam prostě, domluv se se ženou, 1-2 cykly si tam napiš, ono si to pak podle dílky cyklu si to hezky spočítá a bude ti to vždycky říkat, hele, za 3 dny to začne, takže teď se připrav na peklo, jo, protože to by taky mohlo jako pomoct, já chápu, že jako umíme být protivný prostě v tomhle období,
taky prostě jsem občas fakt jako nepříjemná a sere mě ten člověk druhej, prostě ten partner, že se mnou jako jenom dejchá v jedné místnosti. Tomáš je na to naštěstí docela připravený a umí se uklidit. Takže... Ráda bych tomu řekla, že to není něco, co děláme schválně. Jo? Není to v naší moci s tím něco udělat. Není. Jako stejně jako nedokážete zabránit tomu, že máte prostitutu s většinou, tak my jako úplně nedokážeme zabránit tomu, že máme hormony, které nám dělají dost hrozný věci. Je to tak, no. V první řadě je to nepříjemný pro nás. To je to důležité, na co se musí myslet. A jako přesně, samozřejmě, jako když jsme nepříjemní, tak to okolo nás to taky vnímá, že jo, samozřejmě to chápu, ale není to příjemné ani pro jednu stranu. Přesně, a ta komunikace je základ, je prostě základ si to říct a říct, hele, jo, jasně, miláčku, dneska jsem protivná, sorry, tohle se děje. Ano. Teď budu protivná prostě další 3 dny, protože prostě mě bolí břicho, je mi blbě a chce se mi zvracet permanentně. No a kdyby si to chtěl se ženou probrat, že byste o tom měli víc mluvit, tak si to načasuj tak týden po těch krámech, jo, tenhle rozhovor. Jo, ano. Aby se netrefil do toho PMS-ka. Že někdy za nasranou ženskou v PMS přijdeš a řekneš, mohla bys mi prosím mít informovat o tvém cyklu, si nepříjemná, když to máš dostat, tak tě sežene zaživa. Tak jako friendly warning. Což fun fact, vrátím se na chvilku k trans issues. Ženský, který jsou a to je vtipný, protože to rozbíjí mozek našemu analytickému přátelstvu, úplně zásadně. Ženský, který jsou na hormonech, reálně zažívají cramps, nemají menzes, jako trans ženský, který jsou na hormonech. Reálně zažívají kolem toho cyklu cramps. No tak protože ty hormony, že jo, ovlivňují určitý tkáně v tom těle. No, ale je to... A všichni jsme ze stejného základu, že jo? Takže... No to je právě hrozně vtipný, protože to potvrdilo fakt spousta transženských, že se jim to děje. A já jsem to říkala Are, což náš dvorní skeptik a analytik, který na všechno potřebuje studii, je z toho strašně broken. Protože oni, když jsme to řešili, tak přesně začala hledat jako a spousta lidí to potvrzuje, že se to fakt děje a takhle, ale neexistují žádný studie, které by vysvětlovaly, proč se to děje, jak se to děje, jestli se to opravdu děje. No tak proč by někdo dělal studii na translidech, že jo, to přece nikoho nezajímá, že jo, to je úplně zbytečný. Translidi by se měli poslat spíš někam do kostela, aby to z nich dostali. Ne, makat někam. Nebo makat, aby je to přešlo tyhle nápady. Přesně, ať nemají roupy. A jsou z toho strašně rozbitý, protože tomu hrozně potřebují rozumět, ale nemají jak tomu rozumět, protože na to neexistují ty studie. Ne, tak jako já si myslím, že to prostě v základu je v tom, že přesně jako ano, to lidské tělo se nějakým způsobem diferencuje už teda jako v těch brzkých raných fázích, ale ten základ stavební pro to tělo je furt stejný, že jo. A prostě ty hormony a ty cramps, které se dějou, tak jsou prostě proto, že na základě hormonální aktivity se ti začne oddělovat ta výstelka dělohy, což je nějaká tkáň, která prostě na tuhle to reaguje. A je reálně možný, že prostě tam ta tkáň jako někde se vyskytuje, třeba co se děje při endometrióze. Při endometrióze se děje to, že ty ženský mají obrovské bolesti, mimo jiné, má to hromadu jiných jako příznaků, ale je to proto, že v podstatě, co já jsem si k tomu načetla, to jsem jednu dobu měla trošku podezření, že bych to mohla mít taky, tak je to o tom, že ta jakoby tkáň děložní, nebo prostě tkáň ve stejném složení se vyskytuje i v jiných částech těla, než jenom v té děloze. A proto, když prostě se ti spustí ta hormonální lavina, která spouští prostě menstruaci, tak tě bolí všecko všude možně jinde, protože to tělo reaguje. Takže jako, jo, make sense prostě, pokud se ti začnou suddenly vylučovat hormony, nebo prostě pokud dodáváš tělu ženský hormony, který mají tuhletu jako funkci, tak mi do nějaký míry z mýho velmi laického nevědeckého pohledu dává smysl, že transženský můžou mít cramps. Protože na to reagují ty tkáně v tom těle. Ale zase jsem laik, jo, možná tady plácám úplný píčoviny, když tak mě opravte. Možná si právě udělala tu nejpodrobnější studii, kterou můžeme v dalších 20 letech čekat, jo, jako. Jo, ale jako jo, dává mi to smysl. No, takže to je taková zajímavost. A když už se bavíme o píčách a transženských, tak vám chci říct vtipnou historku. Mě zajímalo, jak vypadá hotová transvagína, respektive vulva. Mě prostě zajímalo, jak to vypadá, když ti ufiknou péro a najednou máš prostě vulvu. Tak jsem si říkala, mě zajímalo, jak to vypadá. Co jsem udělala? Šla jsem si to na Google najít. Oh boy. Oh boy. That was a mistake.
That was a fucking mistake. Že když si hledáte výsledky vaginoplastiky, tak najdete primárně obrázky toho jako té operace jako takový, tý rozřezaný krvavý tkáně všude, prostě to jsou hororový obrázky a opravdu jako tu zahojenou prostě vulvu po té vaginoplastice, tam není jediný obrázek, tam jsou jenom ty obrázky z toho zákroku, ty prostě, to ty teda trochu přeženuju, ale ty prostě úplně rozřezaný prostě ty vole součástky tam, ty prostě uřezaný péra a prostě úplně je to hrozně divný, je to hrozně creepy and I was not ready for that. Takže prosím vás, jestli si nechcete dělat traumata, tak to nehledejte. Pokud jste masochisti a zajímalo by vás gore a blood, tak si můžete najít ty vole vaginoplastiku. Ale ne, prosím vás, nedělejte, to je fakt hrozný. Mě to fakt jako zajímalo a I am traumatized. I am heavily traumatized. Zpátky komentáři. A já jsem říkala, že nás ten komentář zabaví o konci dílu. K tomu tématu váhy, hubnutí a whatnot. Jo, ta genetika je strašlivá. Já prostě jim úplně stejně jako kolegové v práci a prostě jsem tam jedinej obézní. Teď už to bude rok, co chodím do fitka a jako pár kil jsem měl dole, ale teď byl přes prázdniny parťák Jimbro nemocnej, pak jsem byl já nemocnej plus test v práci a mám to do píči všechno zpátky. Psáno kapslokem, proto jsem taková. Takže chodit do fitka je super. Ale je blud, chtít to pro hubnutí, to opravdu funguje jen na posílení. Hubne se fakt v kuchyni, takže s váma v tomhle souhlasím. A jako mě by fungovalo zapacovat si jídlo a hlídat si, abych byl v deficitu, ale pro mě je to tak stresující. Prostě, jakožto perfekcionistovi, je mi fakt proti srsti odhadovat, kolik měla ta flákota gramů, co mi dali v restauraci a prostě tam napsat svůj nejlepší odhad. Další k té váze, komentáře rodičů k dětem ohledně toho. Zrovna řeším, jak se postavit k tomu, že moje 9letá dcera začíná být oplácaná. Jako oficer je to v pohodě a může mít trochu špičky, ale prostě se bojím, aby se to nerozjelo a aby se naučila nějak se porovnat se správným stravováním. Protože je hodně po naší rodině, kde jsou prostě všichni tlustí a nechci, aby se jí to stalo taky. A teď co má člověk říct? Možná si nedávej tu zmrzlinku, protože co? Jak má člověk sdělit nějak citlivě, aby se to dítě neodneslo nějaký negativní self-image nebo dokonce PPP? O to těší, že syn zase je přesnej opak po rodině ženy, že ten může sežrat půlku krávy a pořád mu budou vylejzat žebra. A jako vysvětlit dítěti, že jeden by měl jíst 2x tolik než ten druhej, nebo jiný věci, je to fakt hard. Já budu pokračovat v komentáři, on je fakt dlouhý později. Pojďme rozebrat tohle. Genetika. Já se zase budu rozčilovat. Já jsem si zase četla nějaký docela hezký články k PCOS. PCOS je porucha, kterou trpí ženský a mimo jiné, a teď tam bylo krásně vysvětlené, co se ti v tom těle děje, jak to funguje, ale já, protože tomu nerozumím, tak si to prostě nepamatuju, ty všechny termíny a ty všechny procesy. Ale basically, prostě potrženo sečteno, když máš PCOS, tak opravdu je hubnout mnohem těžší, než když ho nemáš. Takže já jsem zase taková nasraná, že prostě do prdele. Já jsem se nějak narodila, nějak mi to tělo funguje, takže já prostě, i kdybych jako makala jak děs, což já teda nedělám, ale i kdybych makala jak debil, psala každou kalorii a permanentně se prostě hlídala a dávala si na všechno pozor, tak já stejně nikdy nebudu vypadat jako někdo jiný, kdo třeba opravdu může jíst relativně kdykoliv má hlad a na co má zrovna chuť. A dobře, to je v pohodě, že to tak je, to jako není problém. Ale já jsem zase tak nasraná na to nastavení té společnosti, kdy pokud jsi holka, co má kila navíc, nemáš hodnotu, prostě jsi odepsaná. V momentě, kdy máš 3 kila navíc, tak strašné množství lidí má potřebu to komentovat a nedej bože si prostě ti dávat rady, co máš dělat. Ty lidi si myslí, že prostě žereš, mekáč od rána do večera a prostě jako 3 tabulky čokolády denně a ani se nehneš. Tyhle lidi mají pocit, že si za to prostě můžeš sama, že jsi strašně tlustá, protože, ale to jsou lidi, kteří se v životě nezamysleli nad tím, co jedí. To jsou lidi, kteří mají prostě kliku. Prostě když mají hlad, tak se nají a vypadají v pohodě. Ale možná, jenom možná, prostě k ním byla genetika přívětivější. Takže do prdele nesuďte a nekomentujte těla jiných lidí, který možná makají 2x tolik jak vy.
možná jedí výrazně líp než vy, ale prostě měli naděleno do vínku nějak jinak. Já jsem se na tohleto téma chtěla rozhořčit a teď přišla krásná příležitost k tomu, protože já jsem opravdu nedávno, jak jsem dočetla ten článek o tom PCOS, tak já jsem zaklapla mobil a já jsem prostě, že s nimi jítnu vozeď, protože jsem byla zase strašně nasraná. A teď já se tady bavím o PCOS, ale úplně to samé se prostě děje klukům, který prostě mají genetiku nějak nastavenou. A přesně, jako, hele, já jsem, ty vole, předevčírem jsem odešla z fitka a protože používám heavy, tak mám vždycky součet toho, kolik jsem toho prostě zvedla za sešnu. Já zvednu 7 až 8 tisíc kilo za sešnu. I am so sorry, ale to je kurva hodně. To je víc, než váží T-Rex, dámy a pánové. A všechno mezi tím. Já zvednu T-Rexe. Ale když se na mě někdo podívá, tak si myslí, že jenom ležím na gauči a žeru mekáč. Yep. Ale je to jako, úplně blbě. Jako ne. Je to úplně blbě, no. To genetické nastavení existuje. Vy všichni, co nás posloucháte, tak to víte. Já to jako vím. Ale ty vole, kdyby si nás chtěl poslechnout jeden někdo, kdo má pocit, že tlustí lidi jenom sedějí a žerou. Není to pravda. Fakt to není pravda. Jo, jako... Záleží to na strašně moc faktorech, prostě přesně genetika je faktor, zdravotní stav je faktor, jo, jako stačí jedna blbá hormonální nerovnováha, prostě stačí porucha štítné žlázy a je to tam, jako... A přesně, jak to píše Prendy, jako on chodí ty vole do práce, kde jí úplně stejný obědy jako jeho kolegové a on jedinej prostě stragglí s nadváhou. Jako je to o tom, jak komu funguje metabolismus, že jo, prostě někdo ho má rychlejší, někdo ho má pomalejší, každý jsme jiný, prostě je to tak nějak nastavený. Ten jako podivný kult kolem nějakého jako ideálu je úplně jako je mimo, prostě je úplně mimo. Jako přesně, bavíme se tady o tom, že já si myslím, kdybych to porovnala, tak budu jíst podobně jak tvůj muž, třeba. On vypadá, že by prolez dvířkama pro psa, kdyby si zapomněl klíče. A hlavně prostě můj muž... A já vypadám, jak vypadám. Můj muž jako na posezení vdechne polovinu koláče, který já udělám, půlku prostě plechu a nepřibere ani deko. No. Jo, protože má prostě rychlej metabolismus, takže tam, kde já se podívám na bábovku a přiberu 3 kila, tak on je jako vysmátej, že jo. Ano. Jo, jako... S těma dětma... Ano, a to je druhá část toho komentáře. To je horší, jo. To je strašně těžký. A je to strašně těžký. Já reálně vlastně nevím, co bych dělala. Já to vysoce pravděpodobně nebudu muset řešit, protože moje dítě prostě je po Tomášovi, takže je prostě malá, je vysoká na svůj věk, je hubená, pravděpodobně jí to takhle jako vydrží vysoce pravděpodobně. A ač se mi to jako nepřiznává lehce, protože mě sere to nastavení té společnosti, bude to mít o to jednodušší. Ale ono je možný, že až se jí ty hormony trochu srovnají, tak neříkám, že začne přibírat, ale myslím si, že nebude. Myslím si, že má šanci, že nebude bojovat s takovým tím hele je s Dachau blbým syndromem, co mají hodně hubený děti. Ale další věc, kterou jsem chtěla říct, ono si jako nevybereš. Protože když jsi oplácená, tak si ti směl, že jsi oplácená. Já jsem byla extrémně hubený dítě. Já jsem začala přibírat, až když jsem dostala cukrovku, jo? A jsme u toho zdravotní stav, jo? Ale předtím jsem byla extrémně hubený dítě. A to jsem jako nejedla málo. Já jsem jako toho sežrala na posezení dost a dost. Ale prostě jsem byla hubená, vychrtlá a smáli se mi, že jsem hubená. Jo? Takže prostě neexistuje nic, prostě, co uděláte dobře. Vždycky s vám budou jako, za něco se ty lidi budou šklebit. A vlastně, když jste na základce na střední, tak je to o tom, že děti jsou zlí. No, to prostě bohužel děje. Často je to výchovou rodičů, ale prostě ty děti si vždycky něco najdou. Jo. Co je horší, když ty děti vyrostou a nadále mají potřebu? Co se jako týká toho přístupu, prostě, hele. Já ti v tomhle ohledu ti Prendy hrozně rozumím, protože to je přesně, já všude kolem sebe vidím a strašně s tím souhlasím, jak je extrémně důležitý mít dobrý vztah k jídlu. Je to strašně důležitý, ale do prdele, ono to jako není tak jednoduchý. Není to vůbec jednoduchý. Když ti holčiny na Instagramu, který mívali 45 kilo, teď mají 65, říkají, konečně mám zdravý vztah k jídlu a můžu jíst, co chci a kdy chci. To je hezký. Ale lidi s tou genetikou nastavenou, jako ji máme my, což přesně já, Prendy, jeho dcera, budeme asi hodně v podobné kategorii. Tak my, když máme zdravý vztah k jídlu, což znamená, že jíme, na co máme chuť a jíme, když máme hlad,
tak to má úplně jiný outcome. To je o tom, že my vždycky budeme muset trochu přemýšlet o tom, co jíme a vždycky se budeme muset trochu krotit. A teď to není pro požadavky společnosti, teď je to o tom, že pak už se dostaneš do těch stavů, kdy to není zdravý, kdy to pro tebe není komfortní, kdy ty už v tom těle nejseš spokojená, takže jakoby to se nebavíme o tom, že to děláme pro požadavky společnosti, ale pro nás. Takže tohle je strašně těžký. A jak to vysvětlit 9letý holčičce? No, on si chudák přišel pro nějakou odpověď. Vole, my mu řekneme, že taky nevíme, ale to je fakt strašně těžký. Jako, je to strašně těžký. Jako tam prostě já jako reálně fakt nevím, protože naprosto rozumím té potřebě jako nějakým způsobem to dítě ochránit, ať už se budeme bavit o nějakých zdravotních věcech, případně teoretických do budoucna, nebo ať už se budeme bavit o psychice, že prostě se jí dřív nebo později může začít někdo z debílků ve třídě prostě smát, že je tlustá. Že by se jí smáli, kdyby byla hubená. Ano, přesně, jako jak, jo, bohužel, a to je bohužel asi něco, čemu se jako nevyhneš. Jo, a to je přesně, prostě... synovi se nejspíš smát budou taky, protože bude zase strašně hubený. Jako moje dítě nosí brejle, je dost dobře možný, že prostě se najde nějaký kretének ve škole příští rok, který se jí bude smát, že nosí brejle, jo, prostě vždycky se tam něco najde, mě se smáli for a number of reasons. Yep. Tam jako jediný způsob, jak proti tomu bojovat, je nějakým způsobem prostě to dítě podporovat a snažit se v něm budovat zdravý sebevědomí, ale všichni víme, jak to funguje, prostě občas se ty věci na to tělo dostanou a nejde tomu asi úplně zabránit. Jako ta hodnota člověka nespočívá v tom, kolik má kilo, ale bohužel prostě dokud ta společnost má jako nějakou takhle pokřivenou představu o tom, že aby člověk měl hodnotu, tak musí být hubenej, vysportovaný a s plochým břichem a v případě chlapa s ramenama přes celý záda a sixpackem, tak prostě se s tím strašně špatně bojuje, no. Hele, já jako vím jistě, že co je blbost, je jí hodně omezovat. Hodně jí ty věci zakazovat. Přesně, protože to se zvrtne. Čím víc prostě budou přicházet nějaký omezení, tím hůř se to potom později zvrátí, protože v momentě, jako kdy ty omezení přestanou být jako z rodičovské strany, tak ona si to začne prostě nahrazovat, že jo. Jako jediný, co mě jako napadá, je prostě zaměřit se na to, aby to, co jí, bylo pokud možno zdravý, zajistit nějaký prostě podíl zeleniny, ovoce, vlákniny, prostě zkusit jí už teďka od toho útlýho věku učit jíst zdravě, rámcově zdravě. Jo, což znamená, jasně, můžeš si dovolit dát si prostě mekáč, můžeš si dovolit dát si čokoládu, můžeš si dát zmrzku po obědě, ale prostě zajistit, aby to dítě mělo dostatečný přísun vitamínů, podívat se na tu vlákninu, na ty bílkoviny, protože to složení té stravy je vlastně nejdůležitější, že jo. A jakoby jo, a to ti asi neříkáme brandy nic novýho, no, jo, to prostě... Jako dej si zmrzku po obědě, jasně, ale dej si jenom zmrzku po obědě, nedávej si pak ještě čokoládu po večeři a k snídani palačinky, jakože zkusit prostě a myslím si, že možná by pomohlo, kdyby já nevím, ale já taky nevím, ale... přemýšlím, víš, že kdyby jako v obě ty děcka papaly nějak jako podobně, že i ten klučí, ale nevím, teď fakt jako přemýšlím a jedu jako brainstorm a strašně troubleshootuju, ale kdyby jakoby ten klučík, který by sice jako mohl jíst až do aleluja, kdyby taky jako se vlastně občas spokojili jenom s tou zmrzlinkou. Já nevím, jako jestli takhle hubený děcka mají problém s nějakým tím vyložením jako s tou podvýživou, anebo jestli to, že snědli dost vlákniny a bílkovin ten den jim vlastně stačí, nebo víš, jako aby prostě, no přesně, aby si chudák nedostala do toho gapu, kdy uvidí toho bráchu, jak žere úplně všechno, jako pokud přijdete s nějakým byť lehkým omezováním pro tu holčinu, tak si myslím, že by se to mělo asi odrazit i na tom klučíkovi, který upřímně, jako když nebudeš rád 3 zmrzliny denně, tak minimálně pak nebude mít problém se zubama, jo. Ono to asi nebude úplně na škodu, ale nevím. Teď mám brutální brainstorm, protože sama jsem v totálních koncích a vlastně je to tak, no. Podle mě ta zdravá strava je základ, budování nějakého zdravého sebevědomí prostě v tom dítěti je druhý důležitý pilíř, ale jako je to přesně, jak tam píšeš, co jí jako máš říct, protože v momentě, kdy jí řekneš, hele, nedávej si zmrzlinku, protože něco,
Tak jako asi by tam měl být jiný důvod, než protože jsi... jako asi je v pořádku jako... říct, hele, není to zdravý, prostě není zdravý jíst zmrzlinu 3krát denně. No prostě, a je to špatný na zuby tak, a prostě není to dobrý pro tvoje zdraví. Asi bych se úplně vyvarovala té váhy, protože to dítě si to bude pamatovat. Já si doteďka pamatuju, z čeho jsem měla největší prostě issue se svojí váhou. A bylo to v dětství, přišlo to prostě úplně mimo řečí, mezi řečí, já mám pocit, že jsem to i zmiňovala v toho dědu, no. Ano. Jo, prostě toho dědečka. A žije to ve mně doteďka a je to ty vole co, 25 let? Jo, prostě... Myslím si, že to ale vůbec není špatný point, že jakoby když už budete mluvit o tom, že nějaký jídla by se neměly jíst, tak neříkat, protože budeš tlustá, ale říct, protože to není zdravý. Jo, prostě, tak, jo, no. jako... A protože to zdraví je alfa a omega, jakoby a teď to řeknu blbě, ale jako, nebo jinak, i člověk, který prostě má nějaký kila navíc, může být zdravej a přesně má kila navíc proto, že genetika, stavba těla, něco, whatever, ale to jsme tady přesně posledně řešili. Tak, ale alfa a omega je, aby to tělo bylo zdravý, aby tam prostě nebyly nějaký jako zdravotní issues, který toho člověka omezují, který mu způsobují problémy. Yep. Ta váha, jako jo, jasně, že každý doktor vám řekne, no tak byste měli zhubnout. No. Protože je to první, po čem jdou, protože to je to nejjednodušší řešení. A protože koukej na BMI. No a BMI je úplná píčovina. Ale prostě jako to zdraví je základ. Ano. Samozřejmě prostě v momentě, kdy se budeme třeba bavit o dítěti, který opravdu už jako má nadváhu, a to nemluví o tom, že prostě to dítě je baculatý, ale prostě má nadváhu, těžko se mu pohybuje, prostě špatně se mu dejchá, tak v tu chvíli už je to zdravotní problém, který je potřeba řešit, na to jsou prostě obezitologové, že jo, a dietologové. A to už seš ale v úplně jako jiný situaci prostě. Ano, a i teda jen tak mimochodem, když už vám to dítě hodně přibere, tak mu nemusíte říkat, hele, musíš zhubnout, protože nějak vypadáš. V tu chvíli už přichází na řadu, hele, musíš zhubnout, protože to pro tebe není zdravý. Přesně. Protože to pro tebe není dobrý. Já bych se úplně vyvarovala tím komentářům navzhled k tomu, jak to vypadá, ale prostě tam je prostě naprosto zásadní to, že to není zdravý. Tak. To je asi tak to jediné, co jsme k tomu schopní jako vymyslet, protože... Tohle je extrémně komplexní téma a vlastně jako podvědomě se trochu připravuju na to, jak tohle budu řešit s Bertem, protože když má oba rodiče má velký a oba rodiče má se sklonou k nadváze, takže on tam taky půjde, jo, do těch prostě extra kill, ale nevím, co budu dělat, až to přijde. Tak já mám ještě 8 let, než to řešit, tak Brandy, jestli to vymyslíš, pěkně vědět, prosím tě, protože to taky budu muset nějak vyřešit. Jsem strašně vymluvená, můžu tě poprosit, půjdeš číst další část komentáře? Můžu to zkusit. Máš to tady od zhora, to tam máš někam, kde ti to bude připadat zajímavý, tak to klidně dočti dál. A ještě mám věc těm impossible standardům a k tomu, že prostě there's no winning. Ano, ženy to mají úplně pekelný. Nejsmutnější je, že často kromě starých a pupkatých chlapů k tomu často mají nejvíc co říct další ženy. A my chlapi teda to taky nemáme úplně tak jiný v tomhle. Jen se chtějí jiný věci. Musíš být citlivý a naslouchat, ale zase nebejt moc ženštilej a být dostatečně macho. Musíš být silnej a namakanej. Musíš vydělat dost peněz, jinak seš totální failure. A zároveň nesmíš chodit z práce moc pozdě, protože doma je žena s dětma, co potřebuje pomoc, abys tam byl pro ní. A musíš se podělit aspoň o 40% domácích prací, i když máš dvojnásobný úvazek, co ona, jinak prostě nejseš dost moderní muž, ale starý patriarcha. Navrhneš, aby bylo všechno napůl, práce v práci, práce doma i finance, to se zase vyhejbáš svý roli živitele rodiny. Nevím, možná jsem to jenom já, ale přijde mi, že ty impossible nároky jsou na chlapy taky. Asi jsou na všechny. Bejt dost dobrý v práci, vydělat dost, podílet se na chodu domácnosti, bejt přítomný rodič, naslouchající partner, chodit do fitka, hlídat si jídlo, starat se o svůj psychický zdraví, chodit do zven a spát aspoň 7 hodin. Nevím, asi by musel mít den 30 hodin, aby to šlo všechno stihnout. No, a tam už potom je, že to je možná námět na díl nějaký life balance. Je to přesně tak? Je to přesně tak, tady asi nejde než souhlasit naprosto se vším, co jsi tam napsal, protože ano, my to samozřejmě vnímáme z té ženské stránky, ale myslím, že jsme to i zmiňovali, že si velmi uvědomujeme, že na chlapy ty nároky jsou kladený taky. Je to strašně zajímavý číst, takhle krásně se sumírovaný. Ano. Mě to hrozně jako otevřelo oči, si myslím, nebo ne otevřelo oči, ale je strašně skvělý,
si to přečíst od nějakého chlapa, takhle hezky otevřeně. Je fajn slyšet, že to takhle někdo skutečně vnímá, protože prostě ano, my to vnímáme z toho našeho úhlu pohledu a ano, nějakým způsobem jako z druhé ruky si uvědomujeme, že ty nároky jsou kladený i z druhé strany. Ale je přesně super to tady takhle jako mít napsaný a přečíst to a jako jo, no, je to tak, je to pravda, prostě jako... Já myslím si, že je to hodně moderní doba, co na nás ty nároky klade. Myslím si, že hodně nepomáhá to, že tě strašně soudí každý, je to internet. Kdo projde kolem sociálních sítí. Je to internet, ano, jsou to sociální sítě, protože máš samozřejmě tendenci se srovnávat. A ano, v poslední době už se jako hodně i na těch sockách mluví o tom, že jako hej, tady prostě jako já vám nebudu ukazovat ten vyumělkovaný Instagram, kde ukazuju jenom to, jak je to všechno krásný a pak za rohem brečím v koupelně. Yep. Ale ukážu vám, že ten život není úplně sluníčkový, což je super. Ale samozřejmě pořád majorita těch sociálních sítí ukazuje nějaký ideál, který je ale specificky prostě tailored pro ty sociální sítě. Každý prostě post nějakýho, ať už je to ty vole matka influencerka, ať už je to nějaký fitness influencer, ať už je to prostě jako, jako cestovatel, vždycky prostě se snaží si udělat nějakou tu jako online image, aby přitáhl co nejvíc followerů, že jo, ty lidi se tím živí, je to jejich práce, takže srovnávat se s nima jako je úplně insane, ale samozřejmě máme tendenci to dělat, všichni máme tendenci se srovnávat, ať už jsou to lidi v našem okolí nebo lidi na sockách, prostě vždycky najdete někde někoho, kde máte pocit, že teda jako tady ten člověk to má strašně dobře zmáknutý, proč já to nemám takhle dobře zmáknutý. A je to strašně složitý, no. Jakože life balance, ty vole, taky bych potřebovala, aby měl den minimálně 30 hodin, ale věřím tomu, že kdyby měl den 30 hodin, tak tak se zaměstnám úplně stejně, jako když má těch 24. No. Mně jako je hezký, že ty s tím struggluješ a hodil by si ti díl od nás na tohle téma, ale my bychom potřebovali podcast, který my s tím strugglujeme úplně stejně, takže jestli tě to potěší, tak každý. Prostě ano, nejseš v tom sám. A je to přesně, jak to tam píšeš, ty nároky jsou kladený úplně na všechny. Já jako ze svého úhlu pohledu asi můžu s čistým svědomím říct, že od té doby, co mi přešla 30, tak mám výrazně víc v piči. A ten life balance jako není dokonalej a nebude asi nikdy dokonalej, ale mnohem víc jsem se naučila mít u prdele a mnohem víc jsem se naučila si říct, když mi něco nevyhovuje a mnohem víc jsem se naučila říkat ne na věci, do kterých se mi nechce. Prostě dneska a bejt unavená, nebo jenom se mi nechce, je zcela validní důvod. A to bylo strašně důležité pro mě se tohleto naučit, protože jsem strašný people pleaser a hrozně jsem si ubližovala jako dřív tím, že jsem se neustále prostě snažila cpát do věcí, nebo že jsem se neustále snažila dělat věci, do kterých mě cpali jiný lidi, abych teda jako nesklamala, abych potěšila, ať už šlo o rodinu nebo o přátele. A když jsem se naučila tohle nedělat, tak se mi zásadně ulevilo. Je to pravda, že ve výsledku jediný, koho ty musíš potěšit, tak seš ty sám. Yep. Hele, já k tomuhle tu tématu můžu mít nějaký nápady, můžu mít nějaký názory a takhle, ale já na rovinu musím říct, že já si nedovedu představit, jaký to je být táta od rodiny, kde jsou 2 děti. Já si pořádně nedovedu představit, jaký je to být máma od rodiny, protože já žiju strašně požehnaný život. My můžeme oba pracovat na poloviční úvazek, my můžeme obě pracovat z domova, my si žijeme ten život extrémně luxusní, takže já v tomhle ohledu si vůbec nedovedu představit, jak těžký to musí být. Bejt tam pro svoji ženu, pro obě svoje děti, chodit do té práce, pracovat na sobě fyzicky, pracovat na sobě psychicky, urvat si každý den tak jako hodinu sám na sebe prostě. Jenom to, že jsi ještě nezbláznil, tak je podle mě tak neuvěřitelný úspěch. Jo, jako já to mám vlastně podobně jako ty. Já mám jako partnera, máme oba práci, která nám dost umožňuje být flexibilní a zůstat doma, když je třeba. Takže my jsme prostě schopní se o tu domácnost, o to dítě nějakým způsobem podělit. Máte jenom jedno? Máme jenom jedno a to je jako velký blessing, protože prostě s tím jedním dítětem je to výrazně jednodušší. Yep. Ano, furt je to náročný, samozřejmě, prostě nebudu to nějak snižovat, zažila jsem si svoje, ale mít 2, tak ty vole nevím, mě fakt asi je blouž, definitivně. A prej jsou vzácný momenty jednou za kvartál, kdy si ty děti spolu hrajou.
Ne, ale jako tak ono samozřejmě prostě jsou lidi, kterým to vyhovuje, jo, jako Jo, my jsme jo. se o tom právě bavili s ženskými na té wellness chatě, kdy tam máme holky, které mají dvě děti, možná 3 dokonce, nevím, a který prostě jsou ve své roli matky naprosto spokojený a klidně by brali třetí a my jsme tam přesně řešili, kdy jako jsme tam seděli prostě část dětných, pak tam byly nějaký bezdětný. A my teda dětný jsme teda řešili, že přesně jsme měli tady ty poporodní deprese a prostě hrozný stavy v těhotenství a úplně jako šílený. A byly tam ty 2-3 holky, které byly jako, hele, to já vůbec neznám. Já jsem to měla úplně v pohodě, já jsem jako, prostě já to mám úplně krásný. Takže zase je to jako, každý člověk to má nastavený jinak. No. Ale přesně, mám jedno dítě, mám partnera, který má možnost se svojí prací, má možnost mi jako doma hodně pomáhat a to dítě hodně řešit. Máme úžasnou hlídací babičku, která prostě teďka v listopadu měla malou 2 víkendy za sebou. Takže když já jsem prostě byla v Edy a pak jsem byla na wellness chatě, tak můj muž měl volný víkendy, protože prostě babička si vzala dítě. Já mám babičku, co si bere každý 2 až 3 týdny dítě na týden v sobě. Takže já si jako ve výsledku vlastně myslím, že jako moje nějaká jako work-life balance funguje dobře, ale funguje proto, že jsem jako fucking privileged white woman. No, same, mám to prostě jako dobře nastavený, jo. Máme oba rozumný plat, máme oba práci, která je flexibilní, máme jedno dítě, jo. Jakoby my přesně, my si obě hrozně uvědomujeme ty privilegie, ve kterých žijeme. Takže říkat tady nějaký, no tak tadyhle si něco odřekni a budeš se mít líp. Ne, my jako obě si moc dobře uvědomujeme, že strašně často ten život není tak strašně přívětivý k jiným lidem. A že ty nároky, co jsou, a hrozně moc mluvím o naší generaci, ale to je proto, že o naší generaci toho nejvíc vím, ale prostě ty nároky, co jsou na ty lidi mezi 30 a 40, který mají ty děti, který musí chodit do té práce, který musí držet krok s tou moderní dobou, která jde strašně rychle, ty nároky jsou naprosto insane. Jako nedokážu ti říct, jak tu life balance zvládnout líp, protože on to podle mě nikdo neví. Mají pocit, že to vědí lidi, kteří byli víc lucky v životě, ty mají pocit, že to vědí, ale neví. Neví to podle mě nikdo, ale co k tomu chci 100% říct je, že kdo tohleto zvládá, tak je hustej, tak je tak strašně hustej. Bejt tam pro svoji ženu, bejt tam pro své děti, aktivně přemýšlet o tom, jak ty děti prostě nepojebat, což ty pravidelně děláš. Vy všichni, kdo nás posloucháte, tak to nejspíš děláte a ty děti máte. Bejt tam jakožto ten, kdo ty peníze přinese domů a pak se té ženě ještě věnuje a o sebe se stará a snaží se na sobě pracovat. Je to kurva těžký. Je prostě, to strašně těžký a je podle mě extrémně nutný těm lidem připomínat, protože strašně často si to nejsou schopní sami uvědomit, což je hrozná škoda, ale je strašně nutný těm lidem připomínat, že dělají strašně dobrou práci. Ano. Jako pokud opravdu prostě máte, pokud prostě zvládáte tyhle ty všechny nároky, co na vás jsou kladený, a teď už jako, ať už máte děti nebo ne, jo, i to bezdětní, co nás posloucháte. Prostě makáte na těch 110% a snažíte, nebo se jenom snažíte přežít a přežíváte. Jako good fucking job, žijeme v naprosto insane době. Jo, jasně, nežijeme ve válce, zatím. Je to nestraž, vole. Ty vole, no, jo, sorry. Jako samozřejmě, že prostě, když prostě žili lidi, co byli v zákopech a neměli týden co jíst, tak to samozřejmě taky měli složitý, jo, ale to byla blbost tohle srovnávat prostě. Ale my žijeme v insane době, kdy se na nás prostě vyvíjí neuvěřitelný tlak ze všech stran, strašně moc za to můžou ty socky, my víme o každém pípu, který se prostě stane v každém konci světa, uvědomujeme si každý průser, který se na tom světě prostě stane, bojíme se o budoucnost naší, bojíme se o budoucnost našich dětí, snažíme se bejt to všechno, co po nás společnost chce a my přesně víme, co po nás společnost chce, protože nám to sociální média permanentně připomínají. Snažit se dodržovat ten standard, který jsme si na sebe sami ušili a teď ho všude sdílíme a tím pádem ho všude šíříme, je naprosto nechutně těžký. A každý, kdo to zvládá, každý, kdo večer přijde domů a ty vole dá pusu svý ženě, svýmu muži a svým dětem a nezešílí a neuteče do Kanady, tak je dobrý. Tak je fakt prostě dobrý. To je to, co já k tomu chci říct. Souhlasím. Nevíme, jak zvládat life balance. Nevíme. Ale víme, že jako jste dobrý, kdo to dáváte, no. Yep. Z pozic privilegovaných bílejch žen.
vám dáváme naše požehnání. No, podle mě už to bude. No, myslím si, že už mluvíme tak tu hodinku, takže blížíme se s tímto to asi můžeme pomaličku. Blížíme se určitě k hodině. Pomaličku zakončit. No, přes hodinu už jsme dokonce, no. A už vás nebudeme obtěžovat déle. Ano, byl to takový trošku nečekaný speciál na téma trans, na téma menstruace a standardů a tak. Tak jako takový follow-up prostě na nějaké ty naše speciálky, Na téma vaginoplastiky a nechoďte na Google na obrázky si koukat. A to je asi teda teďko všechno. Já jako když už jsem zabředla těch komentářů, jak jsem mrknu, co tam na tom YouTube ještě mám, protože už tam byl akorát jeden jako kratoučký, kdy nám, myslím, Pepa Trejbal psal, nebo Josef Trejbal psal, že super díl na téma, o kterém je nutný mluvit, a psal to taky k tomu tělu. Ale jinak na YouTube už nic nemáme a myslím si, že ani na Spotify, takže komentáře vlastně teď už ani řešit nemusíme, ani v příštím díle řešit nemusíme, což teda nám málo komentujete. Halo, víc komentářů, prosím. No, fakt tady nic jiného nemáme. No, tak hele, pište nám tam nějaký reakce, my jsme potom trošku smutný. No, počkej, nám někdo napíše, že jsme krávy a budeme smutný. No, to je taky v pohodě. Jestli nepište nám, že jsme krávy, pište nám, že jsme kundy. Prosím. Se nebudeme brát tak přesně. Protože jsme kundy z nudy. Že? No. Jo, říkal Tomáš, že bychom měli udělat vánoční speciál a pojmenovat to Kundy pod stromečkem. Hele, to je teda, ano, prosím vás, my nebudeme dělat vánoční speciál. Protože my nemáme úplně, to jsme to už tady řešili, že jo, my nemáme úplně žádný zásadní vztah k Vánocům. Je to tak. Hlavně, jestli dobře počítám, tak aby vyšel to bychom nestihli už. To bychom museli zajít ten další díl a ještě by vyšel někdy na nestíháme, nebude. Já chci na závěr říct k Vánocům jednu jedinou věc a tímto skončím naše vánoční talky, ale já chci. No, tak to bude mít trochu přes hodinu, pardon. Já jsem totiž vzpomněla ještě jednu věc, co jsem chtěla řešit. Prosím vás, jestli máte děti, mohli byste na ně nepouštět žádný čerty? Jo, ty vole, nedělejte to. Prosím. Kurva. Jakože not great at all. Nebo jako takhle, já bych možná asi neřekla jako žádný čerty, ale nepouštějte na ně prostě děsivý čerty a neříkejte jim, že si je odnesou. Jako jestli chcete, aby se vaše dítě chovalo slušně, tak ho vychovávejte. Přesně. Jako asi je v pohodě, když přijde ty vole Mikuláš s andělem a za nima tam někde stojí ten čertík a je spíš vtipnej než strašidelnej a ten Mikuláš těm dětem něco dá a řekne jim, hej vole, buďte hodný a nezlobte. Ale jako vyhrožovat dětem, že je čert odnese a když budou zlobit a čerti, který ty děti jako strašej a přijde jim to vtipný. A rvou je do pitů. Ty vole, není to v pořádku. Není to v pořádku prostě. Není úplně jako nestandardní, že kdy to je 4. prosinec, něco takového? 5. Po 5. prosinci děti zvracej, začínají koktat, počurávají se a tak, jo. Jako my to jako nepraktikujeme a já se poctivě každý rok ve školce ptám, i když vím, že mi každý rok říkají, že tam žádný strašidla nebo strašidelný čerty mít nebudou, tak se stejně poctivě ptám, jak to jako mají naplánovaný a jestli ty děti plánujou, jako jestli tam prostě budou nějaký jako strašidelný čerti. Pokud vím, tak nám do školky chodí jenom Mikuláš s andělem, takže jako v pohodě. Ale my to prostě neděláme, já sama na to nemám hezký vzpomínky z dětství, myslím si, že jako nějaký traumíčko z toho jsem si odnesla. Nevím, jestli už jsem to tady vyprávěla, když jsem to podle mě vyprávěla, je pravda, že jeden rok si traumíčko odnesl spíš jako ten čert, tu tedy mámin kamarád, který se rozhodl, že nás bude postrašit. My jsme tehdy měli Fenu německého ovčáka, velmi obranářský zvíře. Úžasný pes, nejlepší pes, jakýho jsme kdy měli. To si říkala mě, ale tady ne. A protože prostě jako samozřejmě probíhaly standardní výhrušky typu přijdou čerti a odnesou tě, tak v momentě, kdy já jsem 5. večer slyšela zvonek, tak jsem seděla za dveřma v chodbě a ječela jsem a brečela jsem, že nechci a prostě jsem byla úplně v prdeli. No a ten pes to slyšel, že jo, protože prostě pes byl na dvoře, já byla za dveřma u baráku. A když teda jako se vevalili na dvůr jako velká voda, Mikuláš, anděl a 2 čerti, tak pes přeskočil plot, měla oplocený kotec na tom dvoře, přeskočila to skočila jednomu z těch čertů na záda a zakousla se mu do ramene. Toho týpka zachránilo, že měl kožešinu, takže ve výsledku z toho to nebylo ani našití, odešel z toho jenom s nějakýma jako škrábancema, protože prostě se na něj psina nedostala. Mámě se pak podařilo jí odvolat, ale pes zareagoval velmi obranářsky
A tehdy už k nám čerti nedošli, protože prostě tímto skončila celá mikulášská návštěva. A zaslouží si to ty vole každý debil, který má pocit, že je dobrý nápad strašit malý děti prostě. Tak. To je strašně skvělý. Ano, milovala jsem to zvíře. Ale to je hrozně logický, že ten pes prostě tohle udělá. Teď má pocit, že ti jde o život. No, ty máš pocit, že ti jde o život, když jsi malá. Za prvý prostě slyšela mě naříkat a za druhý se na dvůr prostě vyvalili okostýmovaný lidi, kteří řinčeli řetězema a řvali. Ten pes to zcela oprávněně vyhodnotil jako hrozbu a zareagoval úplně adekvátně. Ano. Jo, jako, jak říkám, máma jí odvolala velice rychle, tam prostě jako proběhlo fakt jenom to, že psina skočila týpkovi na záda, zahryzla se mu do ramene, respektive do kožešiny na rameni, pak už jsem slyšela, jako já to slyšela vyprávění, ale pamatuju si, že jsem slyšela mámu, jak na ní řve, že prostě nesmí a že si ji tam odvolala k sobě. No a pak jako už mi to teda říkali jenom zpětně, že se tohle to stalo, protože tehdy k nám prostě dovnitř už nešli, zabalili to a vypadli. Mm-hmm. Jo, a prostě nesouhlasím s tuhletím, je to podle mě naprosto otřesná tradice. V momentě, kdy fakt jako ty čerti chodějí a strašejí děti jako účelově. Jo, dobrý, prostě to, že někde chodí Mikuláš s čertem a prostě jsou hezký se na ně kouká, ten čert občas prostě zařinčí. Udělá bodliky. Přesně a jako tváří se teda, že jako by mohl být zlej, ale vlastně není zlej. Ty malá píčo. Tak jako dobrý, jo, já jako neříkám, musíme tuhle tradici vymítit, ne, to ne, ale nelíbí se mi to účelový strašení těch dětí, kdy na ně prostě ty čerti sahají a je úplně jedno, že v tom kostýmu je třeba člověk, který ho to dítě zná. V tu chvíli je to pro něj prostě okostýmovaný člověk, okostýmovaná prostě příšera, ani ne člověk. Ani ne prostě. Okostýmovaná, oni v tom vidějí tu příšeru. Oni v tom prostě vidějí tu příšeru a jsou z toho nešťastní. My jsme třeba tohleto s malou komunikovali, protože ona měla prostě přesně jako otázky a že se bála čertů, protože babička prostě jí říkala něco o čertech, my jsme si pak s babičkou vysvětlili, že tohle dělat nebudeme. A moje dítě ví a opakuju jí to prostě pokaždý, že to nejsou praví čerti, že jsou to jenom takhle převlečený lidi a že jí nikdy nikdo neodnese, že to prostě nedovolíme, že se toho nemusí bát a že ji jako nikdy nikomu nedáme. A přesně prostě držím to, že jsou to lidi, kteří na sobě mají kostým. Mm-hmm. Jo, protože jako fakt nemám to ráda. Prostě tohle v období fakt nemám ráda. Ty děti jsou z toho traumatizovaný, jsou z toho nešťastný a nejhorší na tom je, když to těm dospělým ty vole přijde vtipný. Já se teda přiznám, že pro mě je to naprosto nepochopitelný. Přesně, protože jako já vidět moje dítě, jak řve, prosí o pomoc, je absolutně nešťastný. Já bych zavraždila každýho, kdo tohle způsobil. Natož si ho zavolat domů a ještě si to točit na video. Jo, no. Jako, já se vůbec nedovedu představit. Ale vůbec, prostě moje dítě, když je nešťastný, tak veškeré moje snahy jsou, aby nebylo nešťastný. Jako samozřejmě, pokud prostě je to situace, tady si špatně nakrájela banán, tak no, jdu ho nakrájet znova, no, jako, tak prostě jsme slabý kusy, jo, prostě. Ne, ale tohle to je, jako pro mě je to úplně nepředstavitelný, že schválně vystavím svýmu dítěti této situaci. Hlavně já si strašně často představuju, já prostě hrozně souhlasím s tím, že s dětmi by se mělo zacházet prostě tak, jak my bychom chtěli zacházet, aby se bylo zacházeno s náma. A já jako si to hrozně často představuju, víš, jako, jak mě by bylo v té situaci, ve který je on. A jako pro mě je to třeba představa, že vlítne někdo do bytu. A teď si to představte, sedíte doma, čučíte na televizi, je srpen třeba, jo. Poda, najednou se rozrazí dveře. Vlítne vám někdo do bytu. Někdo fakt kurva scary. Začne na vás řvát. Začne vás, jako třeba vás veme a zkusí vás z toho bytu prostě vodný. A začne po vás chtít, abyste mu řekli básničku. Prostě. No, přesně jo. Jako tak si to představte, že sedíte doma, všechno v pohodě a najednou tam naběhne nějaký týpek, začne vás ohrožovat na životě. Pro ně to v tu chvíli oni neví, co se děje. Oni se fakt bojí, aby prostě no, jako jasně. oderve vás od rodiny. A hlavně, co je jako obrovský, co je obrovský problém a co má obrovský psychický dopad na ty děti a jako o tom se vůbec nemluví. To dítě spolíhá na rodiče, že ho ochrání. Ano. Vy jako rodiče jste pro něj prostě ta alfa a omega, na kterým to dítě se bude obracet, když je v ohrožení. A teď si představte, to jako ten strašlivý pocit toho dítěte, když teda tam někdo takhle vletí, začne na něj hrabat, začne ho třeba jako tahnout pryč a rodiče tam stojí a tlemí se tomu, ano. Nebo prostě a nic nedělají a jako nepřijdou mu na pomoc, to pro to dítě musí být naprosto příšerný a je to obrovský narušení té důvěry. Yep.
A jako, ještě u vás doma, kde máte být v bezpečí. Přesně, ještě prostě. u vás doma, kde to dítě se cítí jako v bezpečí a v pořádku. Long story short, ty vole, vyserte se na to. Stejně si tenhle díl teda asi poslechnete, až bude dávno po Mikuláši, jo. Ale to víte na příští rok. Ať to víte na příští rok. Vyserte se na to prostě. Je to strašný. A nebo to nějakým způsobem teda jako korigujte tak, aby z tohoto dítě nemělo trauma. Prostě vyserte se na děsivý čerty, pošlete tam jenom Mikuláše s andělem. Protože když tomu dítěti mírně vytytá děda s bílejma vousama, že má být jako hodný, a pak mu strčí čokoládu a mezi to pár brambor, tak za mě asi jako v pohodě. Jo, ale prostě vyserte se na ty děsivý čerty. To fakt není OK. Jako ty čerty tam prostě naběhnou, začnou do to dítě řvát, začnou ho nedej bože táhnout pryč nebo něco takového. To je... Já si to hrozně moc si to prostě představuju na sobě. Mě kdyby takhle na mě někdo naběh a začal mě rvát do bílý dodávky, ty vole, tak... To je prostě... Ježiši Kriste. Ne, jako fakt není to v pohodě, nedělejte to. Dětem, no, nedělejte místo to. Bílý dodávky máš pytel, jako. No, vy si to teda určitě poslechnete až po Mikulášovi, ale to nevadí, aspoň to bude takový hezky čerstvý. A jako... Nejsme takový, že bychom strašně bojovali proti tradicím, to ne, ale jenom říkáme, že některé tradice by potřebovaly lehký adjustment, tak. aby nebyly brutálně šikanizující, traumatizující a přesně. Jako pokud prostě vaše dítě se fakt jako počůrává, blinká a koktá po návštěvě čerta, tak si uvědomte, co jste mu udělali, jo, to jako asi to nebylo úplně dobrý. No. Takže to jsem chtěla, ano, toliko k našemu vánočnímu speciálu, tak. Chtěli jsme jenom říct, že čerti jsou docela píčovina, když se to přehání a jinak Vánoce asi si je užijte pečení perníčku. My si potom napište nám, jestli jste tým Linecký anebo perníčky. Jo, to nás zajímá, no. A kdo máte rád vosí hnízda? Všichni mají rádi jsou nejlepší, hnízda. ale nikdo je nechce dělat, protože je to strašný voser. Já obdivuju všechny lidi, kteří to dělají. Jo, no. Každopádně my jako asi se k Vánocům vrátíme, až budeme nahrávat po nich, protože rodinný návštěvy třeba z mé strany, to je vždycky takový trochu peklíčko. A pak se budeme rozčilovat na téma ohňostrojený nový rok. Jo, no, here we go again, ty vole. Kokoti, vyserte se na to taky, prosím vás, už. Jako, váš oblíbený hateful podcast, ty vole. My máme se vším je z toho smrad, je z toho bordel, zvířata jsou z toho nešťastný, hele, já mám doma 2 kočky. A jako specificky kvůli těm kočkám, primárně jsme na Silvestra vždycky doma, protože oni jako sice to snášejí relativně dobře, ale stejně prostě jsou z toho nervózní, je to vidět, že jim z toho není dobře a nevysvětlíte jim to. Ale zvířatům to nevysvětlíte. Na to bude čas, neboj. Jo, já jsem teďka taková rozjetá. A aspoň budu rozjetá na příští díl. Ten má být v chillu, ale... Já nemůžu být v chillu, mě furt nepřišel ten posraný autorizační kód na tu posranou kartu. To vám vysvětlím někdy. Háně čeká na autorizační kód, který já si potřebuju přidat kartu do Google Pay a prostě ty vole, potřebuju tam dát autorizační kód, který chodí se 4hodinovým zpožděním. Yeah. A je to fakt na hovno. Anyway, vyserte se na čerty, vyserte se ty vole na rachejtle a mějte se rádi. A stáhněte si menstruační kalendář. To taky. Kámo, my jsme přesně ty ženský, kvůli kterým se bojí chlapi držet ty dveře, bych jenom ráda podotkla. Ale já nepotřebuji, aby mi chlap držel dveře. Ale nezmlátíš, když to udělá. Je to tak? To poděkuju mu, když to udělá. Poděkuju, je to jako hezký, je to fajn. Já jsem strašná feministka, ale když mi kdokoliv podaří dveře, tak mi to přijde hrozně hezký. Ne, jako ježiš, je to hezký a já to beru jako hezký gesto, ale prostě ty vole. Ne, vůbec jsme tohle nechtěli začínat. Ne, to se jsme chtěli končit, jdeme pryč. Menstruační kalendář, mějte se krásně, starejte se hezky o sebe, buďte na sebe hodný a všichni jste hrdinové a hrdinky a hrdinstva. Je to tak. Když si přežíváte dnešní dobu, která je hard. Mějte se krásně, mějte se rádi. Prosinec a uvidíme se zase příště. Pa. A Tomáši, tohle je pro tebe, jo?